Free. Denkt u de aanwijs openen bagagebakken. Sabrino, takže kde to jsme? Nacházíme se v Amsterdamu na letišti. A tam Sabrině je tam kufr. její kufr. A jaký to máš pocity? Protože to je hodně moc se důležitý. těším na celý týden. Jo. Zatím se mi tady líbí. Je tady Takže- fajn, nikdo tu není, mám trochu si sednout, můžu se na to sednout. Jo, můžeš, ale vyhodí tě. A kdo to stojí? Co musíme? Musíme počkat na Slováky a to je všechno. Je? Už tam jede. Už tam jede. A je to tady. Je to tady. Yes, bitch. A víkend, 4 dny a její týden může začít. No, my nepotkáme Sašku. Saši, s tím si měla do Chorvatska. Jsme ale ještě jednou. Jinak v poměru, jo? Toto je její a toto je Sabrina. Můj negr. Evžen přijel taky. A tak? Ahojte. Ahoj. Saška, Saška. Cestujeme. Jízdenkou. Nice. Já nejmám. A tam Veronika vzadu. Hello everyone! Je druhý den. A my čekáme, až se nám něco bude chtít dělat. Ne, až se ty Slověny nají. No tak až se Slováci dají. Yeah! Protože je to tak. Ježiš, ti chytá křeč do ramene, hrozně moc. Aaaa! No. Mě hrozně chytá křeč. No a... Ježiš. A já už nikam nechci jít. Ale damn. Damn. A vy jsme ještě nedělali? Ne. Oh, shit! A pak... Boom! Teď kokotka se pozřeš. Tak. Další kokot. Vítejte u pořadu Kokoti lidem. Saška je vrchní reportér a... Je reportér bez kokotu. A brzy očekávejte reportáž. Kokotu. Máme tady dalšího reportéra bez kokotu a tou je Sabrina. Takže poznatky z Amsterdamu. Začali jsme sčítat duhové vlajky. 7. Ano. 8. A jdeme k nějakému muzeu, který nevím, jak se vyslovuje ani, protože my si myslíme, že to je Rijks, a oni mi říkali nějaký Rijks. Rex. A mají tam nápis I'm Amsterdam, nebo co to je. Takže tam jsem dělat fotku. No, a ty si tam chci udělat fotku. A chceme rátať vlajky vlastně, no. Hej, no to je vlastně jediný důvod, proč tady jdeme, protože to tak prostě... A jaké máš poznatky z Amsterdamu? Okrem toho, že každý to s každým může jebať. Ano, město je velmi otevřené sexu. Můžeš líbí. být opitá, zhulená. Hej. Co jsme ještě teda moc neudělali. Omotaná vlajkou. Musíš ukázat, jak to vypadá, takový vlajky tady. Aha, protože to nezná moc lidí, že? Tak to je ta vlajka vypadá. No, u nás ne. No, u nás ne, no. Akor na Slovensku. Už jdeme na ten bál. Sabrina je ready. Tady někdo běží.
Monika, ako sa cítiš? Nádherně, to je můj první kokosnus v životě. Jsem nadšená. A Amsterdam a Dance Across the Board. Na silně kdatka to jde. Naděju máš. A, bude. Ahoj. Ring,